Na nádraží brání chlapy pijou brání a z přístavu brání holka parní, každá máma to ví, že misky, talíře. Pohoupáte ve snu jako džambí. Tak dobrý den, je 22. září, sobota, rok 2012 a tohle je první ročník akce původně Zažít Braník jinak, ale nakonec nazvané Braník sobě. Vzniklo to tak, že jsme s různýma partama kamarádů, který taky pořádali různé společenské věci v Braníku, chtěli dělat něco společného. Nakonec jsme se připojili k celopražské akci Zažít město jinak, kdy se vždycky nějaká ulice zbaví na den aut a vyzkouší, co by vlastně, jak by mohla vypadat, jak by ji mohli lidi používat, co všechno by na tu ulici mohli vynést. Takže cílem je nemít tady jenom obchody a už vůbec ne komerční obchody, ale to, že si někdo prostě vyndá ty židličky a zahraje si na ulici šachy nebo uvaří kafe kamarádů. No a povedlo se to, lidi přišli a tohle jsou všechno vlastně přátelé z Braníka. Zároveň za mnou je stan Branického budíku, ke kterémuž projektu já patřím a taky právě Honza Svěrák a spousta dalších lidí. A to vzniklo vlastně původně tak, že jsme zjistili, že chtějí stavět úplně tady kousek za tím starým Braníkem obrovský 7patrový bloky. Začali jsme se o to zajímat a kvůli tomu jsme dokonce začali vydávat časopis. Teď už je to projekt docela velký a lidi tady na místě můžou třeba hlasovat o tom, jak nazvat tu hlavní ulici, která tím novým sídlištěm povede. A jsou tam docela vtipný nápady. Za dveří střílí drsnej byli, ani se nikdy nelíbili. V kalži krve oba leží, pak se i byli. Udělalo se nám hezky, ráno pršelo a teď to vypadá, že bychom mohli stavět palmy. Ano, jo. Takže, Lenko, polož to tady na zem. Dobře. Ale asi dobrý, Tomáši, dost! My tady stavíme palmovou alej, protože Bránická ulice je centrum obce a my bychom hrozně rádi, aby tady místo aut byly širší chodníky, méně parkovacích míst a aby tady byly vysázeny 2 řady stromů, aby ta ulice byla zastíněná, odhlučněná a pokud možná by byla zachovaná dlažba, protože proč sem dávat asfalt, když pak bude nějaká oprava nebo vznikne díra, tak se to bude jenom flekovat, ten asfalt. Když to ta dlažba ta se vyndá, zase poskládá a je jako nová. Dobře, jsme tam ty palmy dali, protože jsou výrazný. Jo, z toho upírá. Kdyby tady byly stromy, tak by to bylo nádherný. Hlavně tyhle palmy. A že jsem tady přišla najednou palmy, no. Tahle ta povídka bude součástí mé nové knížky Takový sníh už nepadá, která se teď chystá k vydání, takže v některých z příštích měsíců by se ta knížka měla objevit. Nicméně my si teď tuhletu skutečně pravdivou povídku pojďme v Martinově podání poslechnout. Ze všeho nejdřív se sluší, abych vám představil Jirku Turka. Tedy ona je to věc možná zbytečná. Jiří je totiž fotograf veskrze věhlasný a jak nejen odborníci soudí, věhlasný plným právem. Mohu vás, pane Mejere, pozvat na Becherovku?
Je to česká specialita, kterou vymysleli Němci z Karlsbadu. Co nám schází výraz a dva kopečky něhy, v cukrárnách všeho míra schází intuice ženy. Tady síly místních bránických podnikatelů. Vydavatelství Skrumáš a firma Estetik prodávají společně věci pro děti. Komisař Vrťapka z mateří doušky. Až půjde druhá ovce spát, haj ho. Ve dveřích nechci počítat, haj ho. 40 uplynulých let, jaký by to byl výpočet, jak v stovce 2x50 jistě jde další ovce spát. Úplně konkrétně v Bráníku se podařilo zachránit školu ve Školní. To si myslím, že je absolutně důležitá věc, protože Bráník je komunita a bez školy by byla poloviční, děti by dojížděly prostě pryč a už by to nikdy nebylo to, co to tady je. Ta vlastně ještě stará městská část, kde se lidi pořád znají, kde jsou sousedi a kde není ta anonymita sídliště. Takže co chceme? Alej nemusí být s palem, můžou to být i jiný stromy, třeba lípy. A chceme zachovat dlažbu a udělat širší chodníky. Bude to stát peníze, ale když se chce, tak všechno jde přece. Na nádraží Bráník chlapy pijou Bráník a z přístavu Bráník houká parník. Když se večer spí,